Jsme Výstavnictví Praha, akciová společnost. Na trhu jsme už od roku 1993 a v Česku i po celé Evropě děláme výstavní stánky, reklamní akce, eventy a prodejní prostory. Do naší dílny v Počeradech hledáme šikovného kolegu na pozici CNC operátor. Nabízíme fajn kolektiv, zázemí a plat. Záleží jen na vás. Neváhejte a ozvěte se.